211. Náš host, milý host Míša Kuklová, zdravíme tě ještě jednou, dobré odpoledne. Taky děkuju. Jakou barvu má tvoje auto? Bílou. A je lepší stát v koloně v novém nebo starém autě? No, jak se to vezme, já miluji starý auta i nový auta. Kdy jsi stála naposledy v koloně? To je každou chvíli, to snad... Takže cestou sem? Dneska ne. Včera? Včera určitě někde, jo. A nadáváš? Ne, nenadávám. Jaká jsi řidička, opatrná? Spokojená, jo. Já řídím ráda, no. Jo, jo, jo. A to znamená, že tam, kde všichni ostatní na přechodu pro chodce přednost nedávají, ty dáváš? Tak taky už se mi stalo, že prostě jsem nevnímala moc dobře, ale to je výjimka, jako že se mi to stalo třikrát, čtyřikrát v životě, jinak fakt poctivě. Za vám něco řeknu, ona ta Míša Kuklová se furt usmívá. No, jsi to jsem já celá já. Jsi tak nastavená. Jo, jsem. Je čemu se smát teď? Nemyslím, jako teď, nebo jsme tak vtipní, obec... no, možná. Ne. Pane, jak se máš? Mám se dobře, děkuju za obtání. Míšo, ty? Já se mám výborně. Ale říkala jsi, že máš dost práce, ty vlastně no, furt myslíš jenom na práci. Pět představení, je to pravda? Tak pět představení intenzivních a tak dva muzikály, které se hrajou jenom jednou za čas, což je Tajemství a Lenka v kraji zázraků v Hibernii. Tajemství je v Kalichu. Jak to děláš? Jak to dělám? No, to je ještě málo, protože nemůžu hrát úplně naplno kvůli malýmu. A teď ještě budu zkoušet jednu hru a pak si myslím, že jako zase mám rok a půl, dva roky pokoj se zkoušením a budu jenom hrát. No a stane se ti někdy, já vím, že to asi už se někdo ptal, ale stane se ti někdy, že tam přijdeš na pódium jednoho muzikálu a spleteš si to s textem toho druhého? Ne, tak to se mi fakt nestane. Ne, tohle ne. Ale je fakt, že na začátku, tak u muzikálu vůbec ne, tak to, ale se hraju jenom jednou za čas tyhle ty dva. Ale no, u těch divadelních her tam musím jako si uvědomit před vstupem na jeviště první větu. Jo, tak už je to dobrý. Jo, jo, jo. Takže se připravuješ, když jedeš na to představení, že si zopakneš ten text, nebo myslíš, že... No, když se to představení nehraje třeba měsíc, tak se musí zopakovat text, nebo já si to musím zopakovat. A je to schopnost daná člověku, který vystuduje nebo věnuje se nějak aktivně herectví, že si ty texty pamatuje, že už si to nacvičil za studií, nebo prostě je to v každém z nás a je možno to natrénovat? Je to v každém z nás určitě. Jo, já tu vlastnost nemám. Já si pamatuju, že když jsem třeba nastoupila do seriálu Ordinace, tak měsíc a půl jsem se s těma textama zoufale prala, protože mám vycvičenou dlouhodobou, nikoli krátkodobou paměť. A za měsíc a půl najednou to bylo úplně... A ty herci, kteří tam jedou 10 let, tak ty si přečtou maskérně takhle ten text a jdou na plác a neučej se. A já se to šprtala dopředu. Jako aspoň 4 dny jsme nedostávali ty texty moc dřív. Takže tak. Televizi si, nebo ve filmu si účinkovala poměrně zhustá, ale dlouho jsem tady neviděl v nějakém televizním výtvoru, že by no, tak byla pravda, obsazena. Loni třeba jsem něco natočila, ale na to nemám čas, já opravdu jako i divadlo musím odmítat, protože prostě teďka můj život patří tomu malýmu, já to musím nějak skloubit a nejde to jinak. No. Jo. Tak Míša už taky jede v sociálních sítích, Facebook a Instagram. Jak dlouho? Tak Facebook mám asi 2 roky a Instagram asi 3 měsíce. Ale bránila ses. No předtím úplně jsem se bránila, ano, protože jsem si nevěřila, že bych to jako zvládala nějakým způsobem. A neříkám, že to zvládám. Dávat příspěvky pro mě není úplně automatický a jednoduchý. Jo. Takže... Ale ono to přijde, se to automatizuje. Já myslím, že už to nepřijde. Facebook ten mě přestal už úplně bavit a vlastně já ani se nedostanu na zeď, protože jenom na Facebooku mám Messenger a lidi mě tam opravdu zavalujou zprávama, takže já mám nepřečtené zprávy do roku 2017 a každý den se snažím aspoň jako na pár zpráv odpovědět a jako nestíhám to, takže já jsem vlastně jenom na tom Messengeru a dál se jako nikam nedostanu. Máš selfie teď doma? Ne, změnilo se to, dřív lidi chtěli podpis, dneska ne, to nemám. Ne, to přijde asi, jo. Syn 10 let a Míša na Instagramu píše, že má holku. No, tak má teďka holku. To začal brzo. No pozor, je mu 10, já jsem začala v 5. Kdo to byl? To byl Broněk. Chodili jsme spolu potom do první třídy, ale tak randili jsme od 5 let. To byla jiná doba, my jsme mohli na ulici už v té době a pohybovat se sami a tak. A vím, že v první třídě, když jsme se naučili psát, tak jsme si zalezli u školy do křoví a tam jsme si vyměňovali psanička, který jsme si psali ve škole a tam bylo to, milý Broňku, miluju tě, posílám ti 1 000 000 milionů. A miluju tě ještě s tvrdým i... No jasně, ty chyby tam byly. Ty víš, co takový Broněk dělá dneska? Nevím, nevím. Já troška, kdyby nás poslouchal Broněk od Míši Kuklové, ať se nám moze, my rádi vyřídíme vzkaz. Dobře.
Míšo, já jsem přemýšlel tady o tom, že bych zařadil tu písničku, jak si chtěla. My vlastně vůbec nehrajeme. Pro posluchače, pro které by to byl šok, je to s nálepkou. Tohle je oblíbená písnička našeho dnešního hosta. To je nejen oblíbená, to je můj vzkaz. To je vzkaz, tak pozor, poslouchejte dobře. Víc tomu neřekne. To není to impulsné chvíle, ale... Chvíli to necháme hrát, jo. Nech přijde hudební ředitel minimálně. Já mám být, opravdu nesportuješ, Míšo? Ne. A skoro bych řekl, když bych tě takhle potkal na ulici, že jsi velká sportovkyně. Vůbec, vůbec. A... nemám na to čas. Ani pasivně. A mě by to ani nebaví. Já miluji takový ty sporty jako jízda na koni, biliár, bowling. to jsou moje sporty. Dejme tomu sporty, při kterých se dá dělat i spousta jiných věcí. No, ptají se tady už posluchači na ordinaci v Růžové zahradě, když to sama nakousla. Aha. Já se přiznám, že tu roli neznám, ale posluchačka asi ví, že by se ráda zeptala, jak se ti tenhle druh role hrál, že jsi v ní byla tak skvělá, že by ti věřila, že nejsi normální. No, ale já nebyla normální. Ale ona měla tragickou událost, že přišla o pětiletou dcerku a tak vinila ostatní a nějak se z toho zbláznila. Takže jo, jasně, pro herečku je to výzva, tak to mě bavilo, ale tak už spáchala sebevraždu, takže není co řešit. Tak, takže to já myslel, že si to není pomsta scenáristů, když se s nějakým hercem chtějí vypořádat, že mu napíšou do scénáře něco tak hrozného. No, diváci mě v té roli v podstatě jako moc nepřijali. Teda nepřijali to, že bych já, jejich princezna, měla být negativní, takže mě tak jako, myslím, že ne a že musím jako přijímat ty kladné role. Že? Jak vzpomínáš na ten čas princezen? Nevzpomínám, kdyby se mě takhle neptali čas od času, tak samozřejmě si nevzpomenu, protože ten život, jako, který se mi odehrává poslední roky a vůbec tak, jako, který se odehrává, je plný zážitků, takže nemám čas vzpomínat. A pokud si teda takhle vzpomenu, no, tak jenom pozitivně, že je to hezký, jsem ráda za to. Promiň, že tady ta otázka musí padnout. Ano. Jirka pomeje takové těžké životní situaci. Jste v kontaktu nebo víš o něm něco? Prosím tě, nejsme v kontaktu. Samozřejmě o něm nevím víc, než se můžeme dočíst někde v bulvárech, ale já už se k tomu nechci vyjadřovat, protože jsem se asi před měsícem vyjádřila v jiném rádiu a to obletí všechny ty články a každý si k tomu něco připíše a vůbec jenom nikdo nemluví a teď to vypadá, že snad jako volávám bulváry a každý mu něco vyprávím. Takže mě to za to nestojí ani o tu reklamu, ani to, prostě vzkaz jsem jeden dala a tím to končí. No. Polosa Míša Kuklová, už se nám to pokrátilo. Míšo, ty prý ráda létáš nebo si letala letadlem? Aha, no to já zrovna jo teda. Jo. Ne, já jsem se vždycky uklidnila akorát v kokpitu, když jsem viděla ty piloty, jak jsou vyzývaný a že si tam jako něco dávají do těch počítačů a tak. To se mi samozřejmě často stávalo, když jsem byla mladá a krásná, tak v úvozovkách myslím, tak ještě se před 11. zářím jako piloti docela to porušovali občas a tak pozvali do kokpitu, teďka už je to, už se to nedá. No ale dáš, máš čas občas podívat někam vycestovat? Málo, no, jako většinou hraju i o letních prázdninách, takže mě vyjde třeba týden, ale ono je to vždycky od do, že já mám třeba prostě uprostřed týdne mám představení a pak zase za 6 dní mám představení a ten týden dohromady, takže teďka jezdím jako často do Chorvatska, že to je autem a že si člověk ten čas může určit. A my si relaxuji za volantem, jak jsi nám řekla v úvodu dnešního vysílání. Ano, ano, jsou ano. I nějaká místa v Česku nebo na Slovensku, kam jezdíš ráda? A kam máš čas jezdit? No, nemám čas v podstatě jezdit nikam. Jezdím za povinnostma, protože s divadlem vlastně objíždíme Českou republiku pravidelně a mám kamarádku třeba, nebo dokonce dvě nejoblíbenější kamarádky, mám v Olomouci, takže aspoň cestu tam, jako když je možnost nějaká. Tak. A chodí se syn dívat na představení? Chodí, už se chodí dívat. Co tomu říká? A hodnotí to nějak, no? No, tak nemá rád nic, co je jakoby hororový, temný, takže teďka naposledy, co jsem byla šťastná, protože já už jsem v muzikálu Tajemství jsem nehrála 7 let, asi nebo 6 let a vlastně jsem v duši si moc přála, aby on to představení se mnou viděl, ale vzhledem k tomu, že jsem do role zestárnula, tak už jsem si myslela, že to hrát nebudu, ale Marketka Procházková, která to hraje, tak otěhotněla, tudíž mě oslovili, jestli bych to, a já říkám OK, tak mi to představení už nechali v alternaci, protože zjistili, že věk tam nehraje roli, že je to dobrý. No, takže jsem ho vzala na představení a vůbec nebyl jako unešený, říká, že jako, no, to už nikdy nepůjde, že je to hororový. Ne, nelíbilo se mu to. Pozoruješ v něm nějaké umělecké sklony? No jo, to pozoruju, no ale to myslím, že bych pozorovala v každém dítěti, se obávám, no jsou to všetci
milovaný. K čemu inklinuje teď nejvíc? Čím se zabývá, když nejde do školy zrovna? On teda miluje samozřejmě Lego a už jsou to, už je to potřeba počítat, že už to začíná jako velmi natvrdo ty hry a tak. Ale snažím se ho brát ven. On nemá moc času, takže jenom o víkendu třeba smí, protože přes ten týden to už jako děláme úkoly, povinná četba a už je toho moc a brzo tma, takže... To tak je, že ty, když máš hodně práce, tak to musí mít i syn, to je jednoznačné. Ono to v rodině tak vždycky bývá. Míšo, my tě moc děkujeme za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Máme děkuju. Velikou radost, že jsi přišla a přijď zase. Je, díky. Moc ráda. Naslyšenou. Naslyšenou.